Dneska mám Gustavku, jo, to má narozeniny. Já jsem nefotogenická. To je nuda. Renatka a píše se. To už to brzá. Ahoj. Ne. Ahoj, Elišku. Miličku. Řekni nám něco. Dobrý, nevadí. Ne, ne, ty už je kohor. Počkej, tady se dělá účast, tam jsem out. Ty vole, já to musím zdokumentovat. Ne. Tak takovej prcetně a jo, já to už vyloupila. To mám na, jak debilně? A nevím, co jeho si mám vybrat. Já jdu tady povídat. Máte ještě tu houbu? Ještě ne. Ještě ne. Ještě ne. To, to bude na dlouho ten účes, co? A to hezký. Eliško, pohni. Jo, je to hezký. Jo, fakt je to krásný. Hej, jsou to brachy, co si píšou. Hej, tamhle dám do Eliška. Eiken! Jo, ten vede! Eiken! Tak pro vás jenom dám. Co? Ne, no. Nech to.